Skutečný přímluvce má víru. Všechny velké přímluvné modlitby v písmu odstartovaly na cestu k nebi ze startovní plochy s názvem víra. Víra to je naše jistota neměnné a stálé milosti našeho pána. Víra věří, že Bůh je tomu, co se říká věrný. Víra to je víra v Boha, nikoli pouze v to, že se můžou dít zázraky. Velcí bibličtí přímluvci neviděli vždy to, zač se modlili a prosili. Bůh sice Abrahama slyšel, ale nakonec byla města Sodoma a Gomora stejně zničena. Modlete se a nechte věci v božích rukách, ať dělá, co on sám pokládá za nejlepší.